Na chatu dnes máme v poslední době hodně probírané téma, a to je zdražování energií, a na vaše dotazy odpovídá finanční poradce Tomáš Kresl. Dobrý den. Dobrý den. No Tomáši, moc se mi nechce do toho tématu, protože je to opravdu palčivé téma, které se teď v poslední době hodně řeší. Mm-hmm. Energie se zdražují, mluvíme hlavně o elektřině, o plynu. Jaký je ten důvod? Je to velmi složité a obsáhlé téma. Mm. Já se pokusím to uchopit. Pojďme se to ukázat například na elektřině, ano. Která v podstatě je tvořena ze dvou, jejich cena je tvořena ze dvou složek. Mm. Ta první nám do ceny vůbec nevstupuje v tomto okamžiku a druhá, to je ta burzovní, kterou kupujeme, nebo dodavatelé přímo kupují, tak dostala velkého zvýšení. Mm. Za tím zvýšení stojí několik faktorů. Já zkusím vypíchnout takový nejzásadnější a tím je v podstatě tlak evropských zemí na to, aby abychom využívali obnovitelné zdroje pro získávání elektrické energie. A to znamená, že využijeme solárních elektráren, větrných elektráren. Naopak se potlačuje v podstatě elektřina, která je vyprodukována atomovým jádrem anebo uhelnými elektrárnami. Tento důvod, nebo ono je to pořádku a funkční v případě, že vám svítí sluníčko a fouká vítr. Uh-huh. A to tento rok moc nefungovalo. Uh-huh. Takže nás to přivedlo takové nepříjemné situace, kdy v podstatě teď se dostáváme ke spojené nádobě a to je cena plynu, zemního plynu, kdy v podstatě po velmi tuhé zimě, kdy v podstatě zásobníky plynu běžně bývají naplněny již v dobnu na 100%, tak tento rok jsme měli 70% v srpnu a najednou se plyn začíná využívat pro vytváření nebo pro výrobu elektrické energie. Hmm. A tohle to je důsledek, že vlastně na tržním prostředí to vytvoří samozřejmě větší poptávku a ta cena roste zhůru. Ale roste hodně. O kolik? No, elektřina je na svém historickém maximum. Hmm. Tam opravdu se v určitých případech, nemůžeme jít úplně do konkrétních čísel, ale v určitých případech se můžeme bavit o téměř jednonásobku toho, co člověk platil za minulý rok například. Ano. A co se týká plynu, tak tam je ta situace ještě horší. Ta cena sice za poslední 10-12 let je na svém maximum, v minulosti bývala možná i vyšší, ale tady se můžeme připravit opravdu jednonásobek až dvojnásobek zaplacené částky, kterou po nás můžou dodavatelé teď chtít. No, já si myslím, že všichni, kdo topí na plynový kotle, tak jsou orosení a vlastně bojí se, co bude. Je možné třeba předejít tomu tím, že nám prostě přijde obrovský nedoplatek po skončení aktuálního roku, tím, že si třeba teď navýšíme zálohy měsíční? Je to vůbec? Určitě to je zásadní věc. Já si myslím, a vždy to říkám všem klientům, i v oblasti financí, tak i v oblasti energií, je to o tom nestrčit hlavu do písku a vlastně neustále se snažit komunikovat s tím daným dodavatelem. Jo, je zásadní, abychom si připravovali na tu situaci, která má nastat. Teď to samozřejmě je ohromně složité, protože jsou všichni velmi zaneprázdnění, respektive jsou přehlceni požadavky všech zákazníků, ale většina dodavatelů toto umožňuje. A samozřejmě potom ještě druhá věc, která s tím souvisí, a to je možnost případného nedoplatku a následně řešit nějakým splátkovým kalendářem, který lze řešit se svým dodavatelem. Ale v tomto případě určitě doporučím vždy projít si obchodní podmínky, po případě kontaktovat svého dodavatele, abychom se ujistili, že ta možnost tam existuje. Protože když ten nedoplatek, který pravděpodobně přijde, řešit nebudeme, tak co se může stát? To je nepříjemná situace. Ta už pak vstupuje do asi tak řekněme do dvou rovin. Ta první rovina je taková, která nám dokonce dokáže ovlivnit i budoucí získávání případných finančních produktů, jako jsou úvěry a podobně. Hmm. To je registr Solus. A pak druhá věc, která do toho vstupuje, tak samozřejmě ta nejhorší v okamžiku, kdy to řešit nebudeme platit, tak může dojít i k ostřihnutí dodávek energie a to si myslím, že nikdo z nás si nepřeje. Jak moc častou variantou je tedy ten splátkový kalendář? Vychází většinou společnosti vstříc a na jak dlouho si třeba ten splátkový kalendář můžeme domluvit? A běžně to bývá na další vlastně období, kdy člověk je nebo na období 11 nebo 12 měsíců s tím, že dodavatelé vesměs vycházejí vstříc. Samozřejmě nikoho nepotěšila tato situace, která nastala, takže je tam ze strany dodavatelů opravdu snaha vycházet vstříc. I ti dodavatelé, kteří v minulosti tímto způsobem neuměli pomoci klientovi, tak dneska opravdu pracuji na tom, aby to možné bylo. Takže to možné je. Dřív se hodně mluvilo o tom, že pokud třeba chceme ušetřit právě na energiích, tak změníme dodavatele, který má výhodnější podmínky. Předpokládám, že ale teď ty výhodnější podmínky nebo přecházet k někomu jinému, že to není úplně ideální variantou. Tak, teď opravdu je to velmi složité téma, protože ty ceny jsou dneska opravdu vysoké a pokud člověk neměl zafixováno, tak v podstatě neexistuje možnost, aby člověk změnil a polepšil si. A to opravdu v tomto okamžiku není možné.
No ale měli bychom šetřit. Možná bychom si měli vzít příklad z toho, jak to dělali naši rodiče, že se opravdu všude zhasínalo, že se řešily různé jiné varianty, jak tu energii ušetřit. Tak jaké vy máte tipy? Já jsem jednou slyšel, že nejlepší elektřina a plyn je ta, která se nespotřebuje, nebo nejlevnější. A v podstatě pojďme se vrátit k dobám našich babiček a dědečků, kdy opravdu jsme vždycky byli káráni za to, že je potřeba zhasnout, pokud v místnosti nejsme. Dneska je velká řada a všelijakých termostatů, které dokáží výborně pracovat. Takže pokud rodina opouští ráno domov, lze snížit v podstatě své vytápění na minimum a následně, pokud víme, že máme se vrátit domů, tak hodinu předtím vytopit pro místnosti. A v podstatě tímto způsobem trošičku uvažovat, použít selský rozum. Jo? Určitě gauč před topením není tou optimální variantou, jak to řešit. Když přijde výše nedoplatku, můžeme se proti tomu nějak bránit, pokud třeba nesouhlasíme s tím, že nám tam byl naměřené takové množství tedy dodané energie? Ano, existuje tato možnost. V podstatě můžou nastat dvě situace. Tou první je, že nebyl funkční elektroměr či plynoměr. Tady pozor, poukážu na to, že pokud byste to reklamovali u svého dodavatele, tak je to placená služba. To znamená, pokud se neprokáže, že ten přístroj byl vadný, tak celé náklady jdou za vámi. Takže to je důležité si uvědomit. Proto já doporučuji všem zákazníkům, aby opravdu šli cestou, aby si průběžně kontrolovali právě tu svoji spotřebu a měli přehled nad tím, kolik opravdu spotřebovávají. A pak samozřejmě ta druhá varianta je, že nám nebyla naúčtována správná výše tarifů, které jsme podepsali případně s daným dodavatelem, a to potom samozřejmě se dá řešit jenom pouze reklamací. Moc děkuji za informace, které jste nám poskytl, ale budete tady pro naše diváky až do konce našeho vysílání, tak děkuji za vaše odpovědi. Děkuji.